ke Hagen. Lufanánek Hagen, zpěvák, to víte. A kolik vás zbylo z tří sester? Z původní sestavy, myslím. Hrající dva. A jedno, se, jsem začal tak těžký matematický příkladem hned na začátek. Hrající dva a jednoho máme trvalé nehrajícího, ale jakože naživu jsme tři. Tři? No. No u nás si to potřeba počítat, protože my máme ku podivu nějakou velkou úmrtnost. Jako opravdu úmrtnost, nemyslím, že vypadnou z kapely ty lidi, ale postupně jak máme asi 5-6 členů, myslím, už takhle předčasně odešli, většinou tragicky, takže takový, to nemají ani kapely, které hrajou díl. Třeba jubilant Petr Janda, myslím, nemá tolik jich tam. Ne, tam jich tolik neumřelo. No, taky už nějaký. Taky dost, ale oni hrajou o 20 let díl. No a vy 35, co? 37? Já 37, no. No to... Vlastně o 23 hrajou díl. No, a to není mnoho kapel, který hrajou takhle dlouho? No, to... To je, já nevím, jestli je to dobrý. No a jak se to dá vydržet? Nebo jaký je recept na takovou dlouhověkost? No, vydržet se to dá, já nevím, recept na to není, protože tam byly doby, kdy jsem, nejen já, ale jeden každý z nás asi měl pocit, že bych chtěl přestat, ale něco tam drželo a byly to doby takové, že jsem občas měl pocit, že jenom protože je to rozjetý vlak a že už bych chtěl něco jiného. A pak se to zase obrátilo a teďka jako v důchodu už je to úplná radost z každého hraní. A když nehrajeme se sestrama, tak já jezdím hrát se synama výčepu po hospodách, mám kachon, což je takový... Je kapela, buben. Prosím vás, jako... No. A kachon je taková, jaká jsou ptačí budka, je to jako bicí nástroj a na ten jako... To není sud piva, ten je nástroj. Sedím a sedíme, teda hrajeme v sedě v hospodě a u toho pijeme a to nás baví. Takže je to, zvítězilo to, čím to začalo, teď se to takhle překlinulo, že je to zase, zase je to zábava především. A kdy jsi to chtěl zabalit? Kdy byl okamžik, kdy jsi říkal, kašlu na to? No, byly takový různý, co tam bylo nějaký pnutí, což vždycky je, když jsou ty lidi dlouho spolu. Pak taky úmrtí bubeníka Hadra před dávnými lety, to bylo v 96. Tak to jsme si říkali, jestli teda to zkusíme znovu, jestli budeme schánit bubeníka. Tak jsme sehnali bubeníka teda výborného, který s náma hraje doteďka. No a pak byly takový občas i ty osobnostní věci, že člověk třeba si říká, že už je toho moc, toho hraní a hlavně na to svádí svoje poklesky, třeba nadužívání alkoholu a říká si, tak kdyby jsme nehráli, vlastně tak mě to nebude tolik lákat a musím teď rodině něco dát nebo nový rodině, tak jsou občas takový. A pak když se to jako celý zakalí tyhle ty vztahy, tak ta největší rodina je ta kapela, která konzistentně trvá. A je to takový, tam si prostě člověk pak chodí lízat rány a říká, co ho potkal v tom osobním životě. A jaká blbec jsem s váma nechtěl hrát. A říkal jsem, že nebudu pít a že budu hodný a stejně jako jsem hodnej a ty lidi okolo jsou vlastně zí a vy jste nejhodnější. Já s váma zase budu pít a hrát. To k tomu asi hodně svádí. No a ty jsi zmiňoval Hadra, ten prý vymyslel název Tři sestry? No, to je taková tajúplná noc. Po starý kovárně, kdy jsme už na té kovárně vymysleli názvy kapely, to inženýr Magor, tenkrát teda jenom Magor, ještě nebyl inženýr, tak shodou okolností já musím odbočit, protože my jsme byli takový ignoranti, že jsme dlouho nevěděli, že existuje Magor podstatně slavnější. Jo. A takže jsme mu tak říkali vlastně ignoranti, my jsme byli tenkrát některý na vlastně ta přezdívka vznikla na základní škole, tak to málo kdo znal Magora Jirouse, Filip Topol asi, ten ano. Ho znal už na základní škole. A ten byl dál, no. Ale jinak, no, my ne teda, takže se to jako takhle dublovalo, my jsme to odlišili tím, že jsme udělali teda inženýra Magora. Jako když dosáhl toho vysokoškolského vzdělání, tak se... A nakonec se to všechno, ty osudy se uzavřely, když jsme hráli prostředním Vydří na festivalu u Magora Jirouse. A když jsme se s ním i zkamarádili, protože on bydlel vedle naší hospody a tam on nás uváděl a říkal právě Tři sestry a toto je inženýr Magor, pozor, inženýr Magor, já jsem magistr Magor. Takže tam bylo to. Měli to rozdělený. Měli to rozdělený. No a ta tajemná noc, kdy jenom napadly Tři sestry? No a to bylo, to nikdo on neví právě, protože on jak je takový pilnej a jako zodpovědnej, tak to zapisoval jedinej na nějaký účtenky. A zapisoval ty názvy a my jsme pak odešli nějaký mejdán a ráno právě on vytáhl ty účtenky a ty názvy jsme četli a z toho jsme vybrali v tom druhém kole, že ty Tři sestry je takový nejlepší, že to bylo ani, bylo to jako tajúplný trochu,
Ale nebylo to tak úplně proti, jako třeba dobrodružná politika nemohlo projít. Co tam ještě bylo za názvy, kromě dobrodružné politiky? Já jsem měl Vetkněme rum, to bylo básnické. Ale to neprošlo, že je to intoštský moc. Jako zatímco Tři sestry to pochopil každý. Tři sestry to bylo takový jako to. Nám se to líbilo, že to jako tenkrát je potřeba nahlížet prismatem toho úředníka, který to bude schvalovat. A to muselo být takový jako nějaký. Jo. Jo, to, tak, ale zároveň to takový, že tajemně jsme se tvářili jako Tři sestry, a to vy víte proč, že jo, Tři sestry. A úředník, no, Tři sestry, to nic není, že jo, to je ta hra, to nemůžeme zakázat. To nemůžeme, to je sovětský, ruský, teda už jako by sovětský, posovětštělý autor. Jo. Takže to prošlo, tam s tím nás si schválili. Pak jsme vyjeli už se zřizovatelem a už to bylo. Takže to, jako, to je zahalený. Ale asi Hadr často tvrdíval, že to vymyslel on. Záleží na to, kdo má copyright. No ale to byly ty veselé devadesátky, co jsi zmiňoval. Tam tehdy vyšla taky tahle ta deska, tvoje první solová, Lufanánek Hagen Baden, v roce 92. No, 92. Před 30 lety. A já vím, že tehdy to strašně naštvalo kapelu a že ti dokonce napsali nebejt sester, tak si hovno a honíš dělníky po stavbě. To je pravda. To je pravda, to jsme měli takové, jako oboje je pravda. Napsali mi to a asi bych i honil dělníky po stavbě. Takže jako, jo. A to jste měli hezký vztahy kapele. Ale ono se to ale vyřešilo. Oni mi to napsali, jako oni mi napsali dopis doporučený. Ty jsi smysl pro tohleto. Já jsem normálně, by to přišlo poštou, jsme měli nějaký zkoušky, kde to byly takový, nebyly to úplně vřelý pohledy a na pivo jsme moc nechodili, ale pak přišel dopis a tam to bylo vše. Ale to se musí asi takhle řešit nějak, no tak. Já jsem si uvědomil, že pankáči, jsem... Pankáči a řešíte to doporučeným dopisem. Já jsem mi to měl asi... No, tak jako... Tak, abyste měli to podací lístek, chápu. Pananko, ale my jsme ti to napsali, hele. No, hele, jako měl jsem jim to asi říct. Že vydáváš tu desku, no. Která teď vychází znova. Já jsem, ale takhle, to, že jsem tak nějak asi, to bylo zřejmě z domova, já jsem nechtěl mít konflikty, to mě naučili doma, protože to, jak jsem to obcházel radši, než abych se hádal s matkou, tak jsem radši to prostě do posledních chvíle zatloukal všechno. A pak bylo to prostě, stejně by byl průšvih, tak bylo, aspoň jsem si ještě užil, jo? Takže přeneseně, jo, takhle. Přeneseně tady jsem si vydal desku a byl průšvih stejně. A z toho domácího, z těch zkušeností bych měl pocit, že prostě nevydám desku a bude průšvih, že jsem si dovolil na to myslet. Ale samozřejmě postupně jsem se učil, že se dá komunikovat s lidma. Jo, jo, naučil ses. To jako, je to, myslím, že jsem udělal velký pokrok. A tohle bylo v začátcích toho, takže jako jo. Oni odjeli do Ameriky na tři neděle, kluci, já jsem byl sám tady v Praze. A jak jsem se nudil, tak jsem chodil do firmy Monitor, kde Vladimír Kočander říkal, co kdybychom udělali takhle solovku. A to je ještě opestřený, že my jsme byli v té době už odešli od toho Vladimíra Kočanderleho k jinému vydavatelskému domu. Takže on jako částečně chtěl navrátit jako ty Tři sestry, když ne, tak aspoň mě, a že by tak, jako to asi se mohlo i rozpadnout, takže by ze mě vytěžil nějak, nevím, jak už to tak chodí. Ale já jsem říkal, že jo, protože jsem říkal, tak dobrý, jak budu kopil. Jsem založil kapelu s kamarádů věrných a nahrávali jsme. A pak jsem jim to říkal, hele, já budu dělat solovku. A přišel a šel si na poštu. No. A jo, to jsem měl říct samozřejmě. Jo, tak je to. Dobře to dopadlo. Nakonec se všechno zahladilo, jak už to čas umí, tak doteďka hrajeme Průšu, což je velehit, tak ho hrajeme se sestrama. Spousta lidí myslí, že je to písnička Tří sestr. To je pravda. A vy jste začínali v 80. letech? 85. 85 a tam jste měli krásné období, kdy jste třeba vymýšleli geografické názvy, které jsou pro skinheady vhodné a které ne. To nebylo, ale úplně ze třeba sestrama. Já jsem jediný tenkrát s kamarádil s partou z Orlíku. No a tam to bylo, to jsme seděli a vymýšleli jsme třeba jako Bílá hora, jo, Černý most, ne. Černošice, jo. Černošice špatně. To nešlo prostě. To už je teďka úplně nekorektní, bych řekl. No tehdy taky, ale to se smělo ještě, no. No to přišlo hrozně vtipný. No je tak ty 80. 90. leta to muselo být. Tohle bylo 80. Tohle bylo 80. No. Konec 80. A to bylo takový to vysedávání po hospodách a v Orlíku v noci a zkoušení. A v tom Orlíku jsme se potkávali všechny možný kapely. Plexis, Vanastovky. A tam jsme si tak jako vymýšleli i ty společné akce, společné hraní.
No ne, že se to dalo přežít. Ty devadesátky to muselo být divoký. Ale devadesátky ty byly takový, no ty osmdesátky tam to bylo ještě takový, že se to dalo, protože nebylo tolik příležitostí. A pak se jakoby roztrhla opona, no. Já mám slova smyslu, a všechno bylo otevřený do rána. Ještě byly socialistické ceny a už to bylo jako... Do rána? Jako vest, no přesně. A to bylo to celý za těch nějakých... málo peněz, takže to bylo jako dostupný a teďka a všichni měli pocit, že pokud nejsou bohatý teď, takže budou za měsíc. Takže i byla dobrá atmosféra a těm už zbohatlým to nikdo nezáviděl. Takže chudí s bohatýma kalili a tak... A čekali, že oni za měsíc... A oni jako počítali, že to dobrý, já budu taky. A teď se měli všichni rádi. To bylo úplně skvělý. A pak se začalo už čtvrtýho a ty už seděli u jednoho z toho a ty ztracený, co už měli exekuce, to už byly tam. A už byly jasné, a já jsi zlové, Bůh ví, kde to vzali. A tam se začalo kazit. A to byl podle mě tak jako konec 90. Tam se to začalo lámat, tam už byli první zkrachovalí. A první, který zjistil, že to není tak, že pro všechny, že budou dál ležet v ČKD pod Ponkem, ale budou jezdit místo Krkonoš do Alp. A tak jo. Se to najednou nesplnilo. Jo. No já na to vzpomínám, ty devadesátky. Tam se hodně pilo, pokud vím. A ty jsi říkal, že chlast nebyl ten zásadní problém Tří sester. No, já myslím, že to nebo problém. S tím každý nějak tak bojuje, ale my jsme oproti těm našim kamarádům, co jsme se znali z 80. z toho Orlíku, tak my jsme vůbec nezabrousili do ničeho tvrdšího. Jo, což jsme byli asi jediní. Ne. Myslím omamný prostředky zakázaný až jako... Všechno, a to se tam dostalo strašně moc, se otevřely stavidla, takže samozřejmě jak spolu se vším, co bylo zakazované, tak drogy taky, a byly všude a bylo toho hodně a to nás nějak naštěstí minulo. Jo. Což jsme asi rádi. No a ty se dokonce potom začal abstinovat, ne? Nedávno. Já jsem měl takový období, že jsem to nějak jako zkoušel a bez úspěšně. A jaké jsou vědecké závěry? Bezúspěšně, je to úplně se zmotnil se název písničky Franty Sahuly Nebarevný svět. Že je to nebarevný svět, opravdu. Jako dá se to, jo, jako člověk má takovou tu pochybnou píchu, jako že nic nepije, protože by se to jako mělo. No, jako jsem dobrý, nic nepiju. A jako co, nic, to je takhle. Ten mrtvý, jak je, tak to je takhle běží od rána do večera. A k tomu by tento... Nic. A tam na konci tohohle dlouhého je někde prostě... Pardon, omlouvám se zvukaři. A zase to pokračuje. No, tak je to... Suchej únor skončil, jak se rozpumpil líkové jednou. Suchej únor, no to je úplně největší pokrytecká věc. To je jako, že se všichni... A to je hromadný, to je tlupičkaření, jo? To je stejně, jak mají ty kníry. Jo. No, měsíc mají kníry všichni, že jsou jako hodný a vědí toho, co já jsem taky borec, taky je podporu. A prosím, co nic, chcípnul pes potom. A to samý, že v lednu 31. se ještě zlískám strašně a 1. března taky. A tak ty na ní budou, já mám suchý únor. Co to je? No, bička, ty jsi měl suchý... Tak já neříkám, že někdo nepije, tak ať nepije, ale tohle to je jako takový, že jestli to dokážu ještě, nebo já taky mám suchý únor. Ještě jako již kolektivně, jak svazáci. Včera jsi měl suchých 8 měsíců? Já jsem měl suchých 8 měsíců a neplánoval jsem to, myslel jsem, že už jsem přestal navždy. Já vždycky tomu věřím, stejně jako vztahům. Jako. Jo. Ty jsi byli taky na 8 měsíců, ne? Ne, ale taky jsem věřil, že je to navždy, že jo, to je tak jako... No, a pak se to najednou začne trhat a pak jsem si zkusil dát ty 3 piva. Tak vlastně, že to je dobrý, já si mám asi víc příště. To je tak dobrý, že si mám víc. No. Já jsem právě někde četl, že když si nepil, tak si byl hodně smutný. Dokonce, dodnes lidi vzpomínají na koncerty, když jsem nepil, jak to bylo takový, že jsem tam jakoby za trest. A to asi nějak člověka trošku čiší, protože já tam, on to krásně pomenovává ten stav Petr Urban, který říkal, já mám serotonin minus 3 piva. No, to je úplně... A já jsem teďka šel do toho, jako do tý, rozdávat tu zábavu a tam všichni už byli nějak trošku, měli něco v sobě a veselo. A já jsem tam byl najednou jako v práci a teďka jsem byl ve stavu střízlej, že bych byl radši doma, že bych si nějakou knihu a každý hluk mi vadí, protože já to mám trošku složitý. Jako, někdo umí střízlivej křičet a tancovat, já ne.
Já mám tohleto, mám trochu jako urbanovský, že já se tam musím dostat k ním těm. A pak jsme schopni si předávat. Takže ty vstupně doma. Jako... Takže to bylo 8 měsíců, kdy to já jako vstupný jim nevrátím, ale lituje, ale... A slibuju, že už od teďka to dělat nebudu, že už teďka každý koncert je prožitý správně. Jsem s nima na stejný vlně a stoupáme. A padáme někdy. Takže vlastně je to nutný ve vašem případě. Jo, já myslím, že jo. Ale zase by to nemělo být, taky byly extrémy. Jako je to dobrý, jako jsou koncerty, dobrý sluha, zlý pán, jako ten oheň. Že jo, to je... A jsou koncerty, které si nepamatuješ? Jsou, jo. Právě jsem chtěl na to navázat, že byly hrozný taky a to je, teď nevím, co je horší, jestli tako, že ty lidi, jestli ten suchej fanánek takovej, který to všechno odspívá jako robot, anebo jestli taková ta hrozná švanda, která pak skončí ve 2/3, protože pěvec se zřítí na zem. No, těžko říct, ale zase je fakt, že o tom si dlouho povídají. Že to není standardní. Já jsem to tenkrát vysvětloval, jako, že alkoholik je alibista, jak jsem říkal, když v té kvalitu, tak si to musí pustit z CDčka. Prostě živý hraní je živý hraní. No, ale jako to se občas staly takové jako nepříjemné věci. Nám psali pak dopisy a psal nějaký pán z koncertu a říkal, tak mám také 3 sestry, jako 3 dcery, že jsou 3 sestry a že jim to jak Vánocům koupil celý rodině lístky na koncert, což dal za to spoustu peněz a těšili se a teď píše a říká, tak před kapela byl takový slušný rock'n'roll, že už byl starší a říkal, a pak to přišlo. Na pódium se potácel o hlavy obr a začal urážet lidi. Jak jsem byl rozjet, tak jsem říkal, čau, a ty nekomunikatelné věci, ale prostě jako 4. cenová. A pak jakože kvalita upadala postupně a pak že jsme se smáli s bubeníkem mezi písničkama, nekonečný pauza, i to neodsejpalo. A to si nepamatuju už konec. A ráno jsem se zbudil a měl jsem pocit, že je něco špatně. A bylo, a už jsem se otevřel ty zprávy a to. A to je nepříjemný hrozně. To člověk to nechce takhle. No. Člověk chce, aby byl tak strašně veselý, aby ty lidi užili, ne jako, aby měli každý koncert a on se pak styděl, ale stalo se to jako na prstech jedné ruky za celou kariéru. No počkej, jak můžeš spočítat ty, co se nepodařilo, když se nepamatuješ? To se vypráví potom. Jo, to se vypráví. A ta kapela to připomene a ty lidi to, ještě když nebyli sítě, tak to kapela viděla, Rájec je pro nás slavný. To je koncert v Rájci, ten byl v roce 96 a ten je to mu se říká, když někdo se uvede do stavu, kde nemůže, tak se mu říká Rájec. A tam se dělo co? Tam jsme jeli z festivalu Střince, kde jsme s Tublatankou a ještě jinýma výtečníkama seděli v non-stopu do rána, pak jsme si v 7 hodin ráno v holičství nechali obarvit hlavy na blonděto a pokračovali jsme do Rájce. A jako popíjeli všichni, a já jsem pil nejvíc, jako velikej. A bohužel se stalo, když se čekalo na ten začátek, jsem se přimotal k fanoušku a každý si se mnou musel dát panáka. A člověk, jak už nemá tu sebezáchovu, jak už je to jasně, už je nesmrtelný. Hop, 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 šup, šup, šup. První písnička, 2. písnička, otočka kolem mikrofonu, pád na podlahu ze 2 metrů, téměř omdlení, vyškrábání zpátky a tam jsem se stočil jak kočka kolem týtyče a usnul jsem. A byla píseň 2, tak se začalo ozývat pískání, vy pražský kus, prosté slovo, mě naložili do auta, ještě nám prokopli dveře, to jsem se dozvěděl všechno druhý den, a opravdu nás vyhnali, to bylo, jako toho průšu hnali v klipu tou vesnicí, tak nás hnali úvozem takhle do té brány, to jsme volali otevřené, prej, takže tam jsem dostal pokutu, to jsem musel celý zaplatit, a to bylo nepříjemné. To v herectví není Rájec, co? Hele, někde musí být Rájec. No ne, já jsem totiž myslel, tak s alkoholem máš krásné historky, ale vím, že ty jsi kdysi říkal, že právě jídlo ti ničilo víc než lichlast a že jsi pak objevil diety, když jsi pracoval v reklamce a odebírali jste módní časopisy. To máš nastudovaný úplně. No já přemýšlím, jak sedíš, pankáč sedí v reklamce, už to samo o sobě je dobrý začátek, odebírá dámské časopisy, dívá se na obálky, začne držet diety a pak vydá kuchařku. No, jako, je to všechno pravda. No. Taky jsme v České republice 95, jako, no. Tam je možný všechno, samozřejmě. A my jsme je odebírali, aby jsme viděli ty inzerce, takže jsme odebírali kde co, že? Takže, a já jsem si vybíral, protože tenkrát ty holky první se začaly zajímat o diety. No. A bylo to hodně takový neodborný, tam napsal, kdo toho napadlo, jo? Takže tam byly šílené věci a pokusy a
takový ty šampaňský diety a to ne. A já jsem si z toho... To vzal... jsi držela někdy? Ale vím, že to existovalo. Celý život to bylo držím. To nějaký crazy, že bylo jenom šampaňský, což stranu musí být úplně špatný. Je takový zhýral, jako mi to přijde jako francouzský dekadentní. Jako. A na základě toho si no. Potom napsal kuchařku Zdravý Kořínek? Ano, pak jsem měl Zdravý Kořínek, protože mě inspirovala herečka, která taky vydala ano. Kuchařku a tak si říkal Zdravý Kořínek, že to bude hezký oslý můstek k tomu všemu. A ta teda taky měla podobné životosprávou. No, ano, to ty dietáři mývají. No, právě, tak to mi bylo taky blízký. No a tak udělal jsem takovej, protože jsem si všiml, že všechny diety zapovídají alkohol. Ano. Což je... Kromě tý šampaňský. No, ta je výjimka velká, ale jinak tam všechno bylo, jako, že psali, tak to jenom maso a ne maso a tady tohle. A vždycky to končilo. Po celou dobu dojete žádný alkohol, to je jasné, že? A já jsem říkal, to ne, to nejde takhle přece, to nemůžu takhle. Takže jsem se dostal k tomu, tím, že jsem přestal úplně jíst, nebo jsem jedl velmi málo, jsem jedl takový pytlík zeleniny za den, ale pil jsem pivo pořád. Takže to šlo pomalu dolů, ale šlo to dolů jako i tím jídlem, ale nešlo to tak rychle. A pak jsem právě někde se dočetl, že to pivo je hrozné. Já jsem nic nevěděl o tom, že je hodně kaloricky objemný ten půl litr, já jsem jich vypil hodně, tak jsem přešel na to, že říkali, že to víno teda, takže vinej střik. A s vinným střikem jsem přes různý peripetie, jako doteďka zase to nejoblíbenější nápoj. A ten byl vhodný, takže tam píšu vlastně, jak se stravovat, aby mohl člověk jako se věnovat svýmu koníčku. A spousta lidí mi psalo, že jsou úplně nadšený. Tisíce děkovných dopisů. A opravdu tam psali, že jako to bylo dojemný nějaký policista z Klatovska. Psal, že už měl manželství na mále a že zhubnul díky mojí dietě 24 kilo. Může stále chodit do hospody, pije střiky a manželka ho miluje zase. Takže já jsem ji takhle jako ozbrojenou složku pomohl takhle vrátit do hry. Vinný střik prakticky k čemukoliv. No, to jako zase nebudu, jako jestli vltlínský střik k hovězímu, nebo takhle, to ne. K čemukoliv samozřejmě. Důležité je ten vinný střik a pak co k tomu jde, tak to je jedno. No jasně, to je úplně ten zásadní ten střik. ten by měl být samozřejmě, ne z vína sladkýho, ne z vína, který je doslazovaný. Takový ty patoky, to je nebezpečný, to je jak vlastně limonáda. Poměr vinného střiku. Jak kdo chce, ale já mám oblíbený necelý dvě ku více než tři. Ale to zní jako blbě, ale já mám oblíbený půl litr, jeden, kde to mám do vršku malých písmen se málejte. Já mám ten půl litr, ten se vozí se mnou i na koncerty a tam mám truchsasa svýho, který mi nalejvá a ten ví, že to má být takhle. Takže se vozí ten půlitr zabalený. To jsou takový jako už... Já jsem, čím jsem starší, tak se dostávám do autismu více. Tobě vezou mikrofon a půlitr? No, tak půlitr a mikrofon. Promiň, vůbec. A ještě něco potřebuješ takhle před vystoupením? Vemeno, což je bag-in, jako bag-in wine, tomu říkáme vemeno, to je 5-litrový víno v saku, to je nový balení vína, ono to nezvětrává. A... Už je ten jeden koncert? Ne. No, někdy... někdy otevřeme i dvě, protože truchsas a zároveň technik si dává se mnou. A když někde spíme, tak si vememe, a on veme vemeno a vodu a stojíme před hotelem třeba do 4 do rána. Říkáme blbosti, pouštíme si muziku a pijeme. 5-litrový vemeno, ale ten střik pijete 2 deci vína? No, on pije silnější. On pije silnější. Vy musíte víc celou cisternu vody. No to my máme, tak já jsem mu nedávno, jsme byli v Kopřivnici a on namíchal, nalil vodu do petek prázdných sebou před ten hotel. Já jsem říkal, se zbláznil, ty máš asi 8 litrů vody, tam nebudem přece takhle dlouho. A to cvák uběhla nějaká doba, chodili jsme za recepční, jestli nám nalije vodu. Všechno prázdný. Mejdany 3 sester, můžete nám dát 4 litr vody? No. A oni říkali, jděte do baru. A říkali, my nechcem do baru, tam budou řvát, bude tam muzika, budou blbosti. Ale tam alkohol, že jo? No ale tak nějaký, nemusí to být ten, nebude to ten poměr. Lepší být venku. A jako je zábava na turnej? No je, tam se vymýšlí jakových věcí. Jako to se, to byla tečka taková. Jo, já jsem jí řekl volně, ale úplně jsem se zasnil. Já úplně vidím. A jenom, kolik ty jsi mohl napsat textů za svůj život? Protože kromě 3 sester si psal.
pro spoustu dalších muziků. No, hele, hodně, tam bylo nějaký číslo, tak se střívají takhle nějaký, to nevím. Nevíš. Já jsem jako okolo tisíce, že to je. Kolem tisíce? No. To bylo před pár lety, no. Tam musím ještě započítat šmouly. Ano, ale těch tam není moc, protože to... Já jsem pak nějaký... No a jo, jsou třeba tři desky, ale ono se tam sčítalo se všema těma. I pokondři jsou tam, těch je taky hodně, pokondrů, sester je hodně, pak jsou různý, jako to jsou spíš po kouskách i okolo. A pak celý muzikály. No. To jsem si psal. Co je nejtěžší? Jako co? Pro koho se píše nejhůř? Tak pro šmouly, že jo? Ty tu měli kontrolovaný. Nejhůř, to já nevím. Tam je vždycky, to jsou některé věci byly nezlomné. Já si to nepamatuju, ale vím, že jakým bylo obtížné, že jsme se vůbec jako neschodli. A to nebudu jmenovat, ale bylo to paradoxně z Big Beatu, jo, kde jsem si říkal vždycky, že to bude skvělá spolupráce. A pak se to jednou zadrhlo a vůbec jsme se nemohli. Uh-huh. A z druhé strany naopak právě Michal David a celá tahle ta parta, tak s ní se strašně dobře spolupracovala. Tak nevím, jestli já nejsem vlastně v podstatě jako někdo zjistí, že je žena v mužském těle, tak já jestli nejsem popovej textař v těle pankáče, jo. Protože to všechno tomu napovídá. Já jsem s Karlem Gottem neměl problém žádný. S Michalem Davidem? S Michalem Davidem máme spoustu děl, to je úplně spolupráce nádherná. Ale jak přijde na Věře být... Špinárový jsme spolu dělali písničku no. Kouzlo bílejch čár. To já se hraje doteď. Tak takový jako najednou... Ale jak přijde na Big Beat, jak je problém? No, není vždycky, ale že někde mě to úplně překvapuje. Jsem si říkal, to bych rád, ale s tím to si strašně jako padnem. A to není ono, jako bych jako to cítil nějak jinak. No. A to je právě tak, jak je svět pestrej. To je jenom důkaz toho. No popař, ty jsi ještě pracoval v reklamce a tam jsi taky napsal krásný texty. No jo, tak to. No. No a někteří jsou nadčasový na těchto základech. Jako takový tu lišku. No. No lišku, jo. No to je ale skvělá, na těchto základech můžete stavět. No tenhle jingle. Já jsem měl ty písně přímo na motivy Běží liška k táboru. Byly asi tři písně a tam bylo brzy bude nájemník, jistě velký zájem, o nějaké bydlení, ze spoření. Já jsem vyhrál dokonce Louskáčka jednou. To je reklamní cena Zlatý Louskáček. Ne ten balet. První cenu jsem dostal za předělanou reklamu. Jsme natočili na jihočeské síry a udělali jsme, ať sír dál zůstává s touto krajinou. A chtěli jsme přemluvit... My jsme chtěli přemluvit přímo Martu Kubišovou, jestli by to nezaspívala. A ona byla strašně slušná a říkala, že jako to není špatný nápad vůbec, ale že to je tak svatá písnička, že nemůže ty věrný fanoušky svoje takhle, takovou. To jsme chápali, ale museli jsme to zkusit, jak to nakonec. Zaspívala naše kamarádka velmi krásně, ale to nejdřív nebylo poznat. Tak oni tam byla taková, ty to pouštěli v tom sále a byl tam ten dlouhej takový to. A pak se tam to zjistilo. Pak se ozvalo, ať si... Dál zůstává s touto krajinou. Když se jmenovali, bylo tam Jadel, Romadur, Taveňák a jdám za ní. A když to končilo právě, byla ještě taková jako s tím jejím pořadem, tak bylo jeho české síry. Chcete nás? Takže takhle se dalo. Pak mi neprošly některé věci, jako co, třeba... Co, a co tě mrzí, že neprošlo? No, mrzí mě doteďka, já nevím, jestli se směj říkal, ale takhle se může umělecky říct firma tak nějaká. Tak neprošlo to, tak co? No. Může se to. Neprošlo třeba, pro firmu jsem navrhoval jednu, která vyráběla barvy a laky, jsem udělal Karel Balakryl, bratříčku natírej vrátka. Měl jsem k tomu i písničku celou. Jo? Měl celou? No. Jak ne... Takže to jsou takový, no, to jsou věci... A to je krásný. No. A byla i tak jako pochmurná, tak to celý jako je, protože ty barvy se loupou, to je všechno ten smutek, je v té písně v tom začátku. A pak je tam optimismus a má to tu barvu správnou a už to všechno drží. A oni nechtěli, protože se báli, no. Takže to je volný v zásadě ještě k užití, samozřejmě, že se s tím uvědomuje autorský práva. No, já myslím, že to...
A ještě tomu říkáme do sešitu, jako v reklamce jsme to, tyhle věci psali do sešitu, ty nepoužitelný, tak tam jsme měli spoustu takových věcí. Tím se člověk bavil, aby přežil tam takový ty, který se museli opravdu splnit ty úkoly, protože některý byly hodně nudný. A čím víc se tam dostával ten zahraniční prvek, tak ty legrace ubejvalo, protože tam už není smysl pro nějaký ten český humor, nebo ten osobitý. Pak to schvalujou lidi úplně odjinuť. Prosím tě, tady Anička bude možná kandidovat na hrad. Neměl bys nějaký reklamní slogan jako vhodnej, kterým bychom jí prodali? Má 4 zatím podpisy. Potřebovali bychom ještě 49 996 hlasů. Ty jo, tak to nevím. Já jsem takhle... Politickým jsem nikdy nepracoval. Takhle. No tak to vím něco od cílu, to je jedno, že to se může... Tak může se to, no. To se já jedině zamyslet. Jo, zamyslel, vy mohl bys něco vymyslet. Nebo dá se už u tebe objednat dneska nějaký slogan? Hele, no, to... Spíš jako objednat, ne, já už jsem v důchodu. Ty si nechceš přivydělat trošku k důchodu? Jako kolik důchodce bych mohl, ale... Kolik bereš, jako máš důchod? Já nemám jako ještě takový, já mám invalidní a ten mám od vládí vlastně od 20 let a ten nepočínám. Já se jako cítím v důchodu, že jako se věnuju jenom sestrám a věcem, co mě baví. A že to jsou taky tři sestry mimochodem. Tak jako se to já vím. No. Takže tam by mohla být nějaká sleva. No to samozřejmě. Takže zamyslíš se. Jo, to určitě. No tak já rozumím. Bychom udělat bar, třeba s náma jezdili zpívat. Jako ne? To by neklaplo? No ale časově. Tou dietou by to možná klaplo, hele. Tak střiky máme, pivo máme na pohodě. S tím vemínkem možná by to nějak fungovalo. No tak jo, se já všechno dohodnu. Jo, tak my se na to přijdeme podívat. Já ti děkuju. Lou Panánek Hagen.